Čau lidi, já jsem Pavel a vítám vás u dalšího videjka z Pokémon Go. Jelikož mám totálně přepráskaný inventář Rare Candy a taky mám nějaký Shadow Pokémony, který jsem skoro vůbec nepurifivoval, tak si nějaký purifnem. Takže jdeme na to. No a jak jsem říkal, tak první, co budeme dělat, je, že budeme purifyovat všechny Pokémony, který můžeme, a já jsem si je označil právě takhle tečkou a je jich dohromady 48, každopádně ne všichni jsou tříhvězdičkoví, to znamená, že některý tady máme jenom vyloženě do medaile na purifikování. Každopádně třeba například tenhle ten Omanyte má docela hezký IVčko, ale stovkovej asi nebude. Každopádně my to dneska otestujeme. A začneme pěkně od konce Magikarpem, který je úplně super v tom, že stojí pouze 1000 Stardustu na purifikování, stejně jako Weedle, Zubat, Ratata a nevím, jestli tam je ještě nějaký Pokémon. Tyhle ti Pokémoni jsou právě super, že stojí jenom tu 1000 Stardustu, ostatní stojí 3 nebo i 5000 Stardustu, což je docela dost. Každopádně my už tady máme první purif, takže se podíváme, jak to dopadne. Tenhle ten zrovna neměl úplně nějak dobrý IVčko. Jak jsem říkal, nic moc. Každopádně já myslím, že bych teďka všechny mohl purifikovat a pak se podíváme na ty IVčka. Každý ten purif trvá nějakých asi 10 nebo 15 sekund, takže to trvá docela dlouho, takže tady ještě nějakých 5 minut budu jenom purifikovat asi. Motorkas. Nakonec tohoto purifyování jsem si tady nechal 4, který mám označený hvězdičkou, protože potenciálně by mohly být i 100. Nejsem se tím úplně jistý, podívejte se na to, když tak mi napište do komentáře, o kolik se může zvednout to IVčko při tom purifyování. A jsem teda dost zvědavý, jestli dostaneme nějakou 100. Každopádně po tomhletom Growlitovi už bychom měli dostat medaily, o což mi právě šlo. A tohle je 89/90, takhle si to píšu já teda aspoň. 100 to asi nebude, ale já samozřejmě doufám v to nejlepší, takže uvidíme, jaký bude mít IVčko tenhle ten matchup. Nic špatného, 92/91, to není špatný. Tomu Ikencovi taky chybí do 100 docela dost. Každopádně už ho tady purifikujeme a jaký má IVčko? No, docela hezký. To je docela hezký tohleto. Bohužel to není 100. Posledního na purif tady máme Omanyta, takže ho jdeme purifnout za 5000 Stardustu. Myslím, že jsem utratil něco kolem asi 100 000 Stardustu, což není zase tak hrozný, to se nafarmí zpátky zase všechno. Jdeme zkontrolovat to IVčko. Zase, není to 100, je to asi 94/93, takže taky to není úplně špatný. A teď si projedeme všechny, co jsme purifikovali, a mají 3 hvězdičky, takže se na ně podíváme. Tenhle ten matchup vypadá docela dobře, toho asi používat budu. Tady máme Stunkyho 98, ten je taky docela pěkný, takže toho si taky asi nechám. Další 98 máme Vulpixe, škoda, že není shiny, to by pak bylo úplně perfektní. Ratata 96, no, OK. Yes, no a to je všechno. Takže tohle jsou naši první purifikovaný 3hvězdičkový Pokémoni. Každopádně většina z nich půjde asi ještě pryč, já se to doma zkontroluji, abych neudělal žádnou blbost. Tady máme ještě medaily za purifikování, jak jsem říkal, máme tady stříbrnou medaili a budeme muset purifikovat ještě 447 Pokémonů, aby jsme získali zlatou medaili, takže ještě máme co dělat. A jak jsem říkal na začátku videa, tak vám ukážu svůj inventář, který jsem sice navýšil na 2500, ale mám ho fakt hodně přeplněný, takže budu muset nějaký věci vyházet. Viz tyhle ty Rare Candy. 358 Rare Candy, tím jak jsem chodil furt na nějaký raidy, tak jsem se jich fakt jakoby hodně nafarmil. No a já je teďka budu využívat na jednoho shadownutýho Dragonita. Tady vám jenom ukazuju zbytek inventáře, abyste viděli taky, jaký tady mám věci. Tady vidíte i tyhle ty Sinnoh Stony, který využijeme právě na to, aby jsme mohli mít armádu Rhyperiorů, kterou si uděláme asi dneska. A já už tady kliknu na využití Rare Candy a dáme je tady Dragoniteovi a budeme potřebovat 125 candy na to, aby jsme mohli Dratiniho vyevolvovat do Dragonaira a potom Dragonita. Takže 125 candy, doufám, že neudělám žádnou blbost. A teď si tady najdeme Shadow and Up. Yes, a tady už vidíte Dratiniho. Je to fakt hezký krasavec, tady vám ukážu IVčko. 15, 11, 15, což si myslím, že je úplně perfektní. Každopádně já ho teda teďka jednou evolvuju a pak ho evolvujeme ještě jednou a já doufám, že bude aspoň pod 1500 ze začátku, aby jsme ho mohli využívat i v lize. A kdyby jsme se nevešli do 1500, tak půjdeme asi do 2500. Nebo možná ještě vejš. Teďka má 396 CP, což není vůbec špatný. Každopádně já ho teda evolvuju ještě jednou. A dokonce jedno candy nám tam zbyde asi navíc. Tahle ta evoluce vypadá úplně perfektně, tyjo, jak je ještě shadownutý a ten kouře kolem něj, to vypadá fakt dobře. Yes, a máme ho tady. Dragonite s červenýma očima. Ježiš, ten je hustej. Má 846 CP, což je úplně perfektní. My když ho vypower-upujeme, nebo na těch 1500, kdyby jsme ho chtěli dát, tak ho dáme na 1449 CP za 14 027 candy, což není vůbec špatný, to si myslím, že je super. No a kdybychom ho chtěli vymaxovat úplně na max, tak by nás to stálo 258 000 Stardustu, což už je docela, to už je docela bomba. A 294 Dratiny candy, což už je docela, to už je docela hodně. Takže myslím si, že tady máme suprovýho Dragonita. A jak jsem říkal, tak taky potřebujeme armádu Rhyperiorů, takže já si je rovnou teďka vylepším a dám si je na max, to znamená Rhydon. A první si evolvnem tuhletu 94, která už má vymaxovaný CPčka. Takže jdeme na to, Sinnoh Stone, prosím. A budeme mít konečně už třetího Rhyperiora, takže budeme mít velkou pomoc do raidů a yes! Tahle ta druhá 94 už není úplně vymaxovaná, ale myslím si, že těch 157 000 Stardustu bychom do ní mohli hodit. Nevím přesně, jestli to bude 157 000, ale možná trošku víc, možná míň, kdo ví. 171,5 tisíce Stardustu a 172 candy. Jdeme do toho, protože to je prostě potřeba. 5krát Pokémona powerupněte, OK. Tak to jsme udělali teďka asi o něco víckrát, než bylo potřeba. A evolvnem pravděpodobně i tuhletu 90 má taky hezký IVčko, akorát já už na něj nemám candy, protože teď jsem právě všechny vyplácal. Máme 55 Rhyhorn candy, takže já si budu muset nějaký nachytat. A já se tady projdu ještě po grébovce, nachytáme tady asi nějaký Makuhity. By the way, kdo z vás byste náhodou měl málo candy na Makuhity, tak můžete sem do grébovky zajet, protože tady je teďka nest. Tady v grébovce si vždycky uděláte krásnou procházku, je tady fakt hezky, můžete se tady takhle podívat. To je právě taky super, jak se blíží teďka ten podzim, tak chci využít co nejvíc toho počasí, bejt venku, když je hezky. No, občas samozřejmě i trošku zmoknout, každopádně Dvíbl nám tady zdrhnul, ajajaj. No a já se tady chytnu další Makuhitu. My tady máme i Snorlaxe, to jsem úplně nečekal, že tady objevíme Snorlaxe takovýhleho. Já, jelikož se s ním nechci úplně patlat, tak mu sice nebudeme dávat Golden Berry, ale dáme mu aspoň normální berísku. Uvidíme, jestli ho chytneme na první, pokud ne, tak mu dám tu Golden Berry. No, on fakt vyskočil, to je neposlucha. Takže tady ti dáme jednu Golden Berrysku, máme jich asi 149, takže to není problém. No a teďka zkusíme aspoň ten Great, aby jsme měli lepší catch rate. Hele, to sluníčko je fakt super. Po druhý, po třetí, nice. Takže máme Snorlaxe, sice malé CPčko, ale zase stejně jako u Laprase, tak i Snorlax se docela blbě chytá a ty candy na něj nejsou úplně zadarmo. Tady už se nám líhne vajíčko na naší procházce, tak uvidíme, co se z toho vylíhne. Možná něco hezkého, že by... Gotyta, proč ne? 13 candy, to je fajn. Rovnou si tam hodíme nějaké další vajco, samozřejmě 5-kilometrový a jdeme dál. Každopádně tady na tom paloučku už máme trošku víc Pokémonů, takže já zkusím prvního chytit tohletoho Magnemita, 97 CP, tak zrovna uhne. Ale nějak divně ho to tam chytilo, což je zvláštní, zrovna asi tam byl ten terčík, kam to může trefovat. Tohle byl docela weird catch, ten by neměl vůbec platit. Lol. Teď si chytneme i tohoto Rhyhorna, protože, jak jsem říkal, potřebujeme od něj ty candy. A jelikož máme 118 pinav berísek, tak je samozřejmě použijem. Great je tam. Yes! Já se snažím vždycky házet aspoň ty Greaty, já vím, že existuje i Excellent, ale ten Great mám skoro na jistotu, jak kdy. Skoro 900 CP, to je docela dost. Tink, prej na jistotu. Tak úplně ne na jistotu. Tady můžete vidět i altánek krásnej. Nevím, co moc tam je vidět, protože to GoPročko to hodně ohejbá, ten obraz. Tak, Syndaquila tady chytíme. 669 CP, tak zkusíme takovýhle Greatík rychlej. A po třetí. Nice, takže ho máme. Čeká mě cesta tamhle nahoru, ale já se tady musím ještě pochytat tuhletu skupinku, co tady jest. Pim. Na tohle toho Moodkipa se mi hází docela blbě, protože on jak je malinký, tak se blbě trefuje do toho terčíku, a, nebo musíte fakt hodit hrozně maličko ten bol, jinak ho to prostě přeletí, nebo tak. Určitě mě chápete. Po druhý. Po třetí nám zase vyskočí, to je ale zlobidlo. Tak, teď už hodíme great, pim, great, nice. Takže to dělá to sluníčko právě. Energie ze sluníčka je strašně důležitá. Po třetí a je tam, nice. Každopádně my jsme se zase posunuli o trošku vejš, tak doufám, že tady budu mít ještě dosah na ty Pokémony nějaký. Tady Nosoplas, yes, přesně toho si ještě vezmem. Já tady půjdu pospátku takhle, protože jinak bych měl sluníčko v zádech a to byste mě úplně neviděli. Můžeme to zkusit. Moc mě nevidíte, co? Takže to uděláme takhle. Nosoplase máme na první pokeball, pokud jsem ho nezahodil, teďka si nejsem úplně jistý. Yes, nezahodil, máme ho na první. Good. My tady máme dalšího Zigzaguna, takže si ho chytneme. A Zigzagun, great. Po třetí Zigzagun tam je. Takže my jdeme dál. Támhle nahoru, přesně tak. Tady je takováhle jakoby fontánka, nebo já nevím, jak to popsat. A tady nám na ní skáče Omanyte. Takže dáme mu berízku. Pim, ježišmarja. Pim. Po třetí, nice, máme Omanyta. Takže můžeme jít dál. Každopádně teď mě čekají tyhle ty schody. A nám se tady rovnou spawnuly dva kabutové, takže já tady rovnou použiju na něj asi ultrabol a berízku, aby mi nevyskakoval. Máme to úplně na zelenou, takže tohle by už měl zůstat v pokebalu u nás. Yes, máme ho tam. Každopádně mluvit a chodit do kopce, nic moc. No a posledního Pokémona si tady chytíme asi v grébovce Dvíbla. Pim, great, a uvidíme, jestli ho chytneme na první. Každopádně já se teď přesunu domů, až ho chytíme. Bude zlobit. A utečkl. Tak to asi nepůjdu domů. Sakra, co budu dělat? Jak vidíte, už jsme tady nahoře na fontánce, každopádně tady máme Barbouče, takže ho rovnou zkusíme chytit, protože jsme si nechytili toho Dvíbla a já se musím nějak dostat domů. Yes, je tam, takže jdeme domů. No a já už jsem doma, domů mě vyhnal hlad, protože jsem měl strašnou chuť už na obídek, pro ty z vás, koho by to zajímalo, tak jsem měl kuřecí kousky s houbovou omáčkou a s bramborama. Každopádně do kroku jsem přidal ještě o to rychlejc, že se mi na mapce objevil Swampert, takže já jsem opravdu přidal do kroku, každopádně hodili jsme na něj pár bólů, jo, a pak nám bohužel zdrhnul, takže asi tak. To, o čem jsem chtěl mluvit, je to, že za poslední asi 2 týdny jsem vám skoro vůbec neukázal žádný shiny, žádný registrace do Pokédexu, mimo tu chvíli, co jsem zrovna natáčel, takže my si samozřejmě ještě zpětně ukážeme tyhle ty registrace a taky nějaký shiny Pokémony. Díky speciálnímu research questu na Victinyho jsme si mohli zaregistrovat Durumaku a Elgema, což jsou oba dva krásní Pokémoni, a nebejt tohoto research questu, tak nevím, co budu dělat. Asi bych je musel někde chytit. Potom jsem si nějaký registrace zařídil pomocí vylíhnutí Pokémonů z vajíčka, a tak jsem si zaregistroval Driftluna, Duranta a Litviga. Yes. A díky všemi oblíbenému fashion eventu jsem si zaregistroval Blicí, což je fakt hezký koník. Říkám všemi oblíbeným tak trošku ironicky, protože ten Smoochum a Croagong, který se nedají evolvovat, no, to nevím, jestli se úplně Niantiku povedlo. A ještě se rychle vrátím k fashion eventu, díky kterému jsem chytil 2x shiny Mareepa a taky jsem chytil tohoto krásného zlatého shiny Cricketota. No podívejte na něj. A tohle už je pro dnešní videjko všechno, takže já vám moc krát děkuju za shlédnutí. Doufám, že vám nevadí, že jsme nakonec toho videjka byli zase chvilku doma, ale já už jsem fakt měl hlad a musel jsem domů. Budu rád, když tady zanecháte like, po případě odběr, a budu se na vás těšit zase u dalšího videjka. Mějte se krásně a čau.